Opakování násobení a dělení čísli 2, 3, strana 13. Před druhým cvičením jsou žluté rámečky. Co pak si zde zopakujeme? Tak, a už to vidím. O dvě více. Co pak to znamená? O více musíme přičítat. A kolik musíme přičítat? Je tady dvojka. O dvě více plus dvě. O dvě méně. O méně odčítáme. O dvě méně odčítáme dvě. Mínus dvě. Dvakrát více. Krát více. Krát více znamená násobit. Dvakrát více násobit dvěma. Dvakrát. Pozor, ale méně. Dvakrát méně. Krát méně znamená dělit. Dvakrát méně dělit dvěma podíváme se do druhého cvičení, asi se nám to bude hodit. Přečteme si zadání. Doplňte do tabulek chybějící údaje. A už to tady vidím. Takže první řádek. O dvě více. Takže o více. Co to znamená? Že musím přičítat. O dvě více musím přičítat dvě. Takže u sloupečku A 8 plus 2 rovná se 10. Sloupeček B. 16 plus 2 rovná se 18. Ukázka. Další řády: Dvakrát méně. Pozor, takže krát méně budeme dělit. Dvakrát méně budeme dělit dvěma. Takže ve sloupečku A. 8 děleno dvěma rovná se 4. 16 děleno dvěma rovná se 8, ukázka z první tabulky, druhá tabulka o 3 méně, o méně znamená odčítat, o 3 méně znamená odčítat 3, ukážeme si to na sloupečku EF, 9 minus 3 rovná se 6, 6 minus 3 rovná se 3, poslední řádek, třikrát více, krát více násobit, třikrát více násobit třemi. 9 krát 3 rovná se 27, 6 krát 3 rovná se 18. Tak. To byly ukázky, podíváme se ještě rychle na řešení, máme ho správně, takže dopočítejte druhé cvičení a já si myslím, že vám to půjde.